Okay, lidstvo, máme 10:45 večer, který 15. března 2022 a pokračujeme s Proketem, uteklo 500 lidí ze streamu, protože všichni chtějí dávku depresí, místo toho bavit se děláním tančíku, it is what it is. A my se překlopíme přímo k tomu designování, k tomu tvoření, k tomu zabavení. V prvé řadě. Skočil jsem timeline, ale ještě předtím bych měl možná říct, nehonguj. Měl možná říct, že to Wings of, já jsem to zapomněl, to je jedno, ten Judas Priest byl jedna z prvních věcí, co oni napsali, Wings of the Sad Destiny, nějak tak, nepamatuji ani názvem, byla taková zajímavost, ale udělal jsem nový timeline. Rakousko-Uhersko, kterým jsem udělal, mají 60 designů ve své kolekci. Od toho jsem odskočil a zavolil jsem jakoby Cold War Tartarus Division a přesouváme se do Red Alert timelineu, začneme dělat jakoby Red Alert timeline. A už jsem vytvořil první design, na to, že se podíváme. Pojďme se teda podívat na finální věci, co jsem udělal jako Rakousko-Uhersko, když se podíváme do sandboxu, protože jsem vám ukazoval něco z toho a něco taky ne. Dáme si soundtrack. Máme hudbe. Protože tady jsem naposled vyplivnul. A teď. Vím, že jsme si ukazovali. Jo, typ 55 SPčko. To je ten, který jsem postoval na Facebook. Jak můžete vidět, z Proketu už se dají dávat vlastní symboly. Takže vlastně cokoliv si tam můžete do Proketu naimportovat, včetně kamufláží, takže jsem tam hodil Bushstroke. Je tohle, to je 56 tun. Standardní tank, 12 vteřinový reload time. Fast boy samozřejmě. Se 120 mm dělem myslím. Takže tenhle ten byl na Facebooku ukázaný. Ten největší boj byl ten MP60, ten jsme dělali spolu, že jo, na streamu minulým. Byl ten Longboy. A já jsem bokem ještě udělal jeden a ten jsem pojmenoval, a teď který to byl? Takže ono to jaksi se dělá podle abecedy bordel tady. Spearmark 1, je to možný, že to je? Ne. Jo, to bylo jen tak for the lost, to si pamatuju, to nebyl on. Gebir Expander, Salamander, Kampanzer, kde ho má toho opičáka? Ta MP60 to určitě nebyla. A nebo se matu sám sebe, jo, Radecký Mark 1 jsem ještě udělal. To už je chunky boy, tenhle je 60 tunový kousek. Protože jsem chtěl udělat takový ten typ tanku, který vyšel hnedka po druhý světový válce, čili kdy se hrálo na ty... kdy se hrálo na ty zakulacený věže a samozřejmě potřeboval být wide. Where the damn solar panels at though? There are no solar panels. Trošku si boostnu soundtrack, ať to je slyšet. Tak, hi-chong. Trošičku pomalejší dělo, pomalejší celkově, protože tenhle jsem měl vyloženě na frontline combat. Tady jsem si už hodně právě pohrával s tím editorem věží. Tak, chunky boy. Kolik má stupňů sklopení dělá? 8 asi. Můžeme rychle podívat. 6,46. Což bývá u těle těch protáhlých věží. A udělal jsem o to ještě bokem AA variantu, což je taková... Fordelos, Bobby mi posílá fotku, what could that be? To je vlastně nějaký meme shit. Severokorejský akciový trh boomuje. Hearts of Iron. Nice. Tak a od toho teda Radeckýho jsem udělal, jeho mám. Byl tady.
AAA verzi, čili na stejném podvozku, ale protivzdušný kanon, bohužel auto... Also Inquisition. Bohužel autokanony ve hře ještě nejsou, takže to neodpovídá úplně optimálně, ale samozřejmě je to rychlá věž. Ráže 20 nebo 30 mm, teď si nejsem jistý. APHE náboj. A very fast, protože se tomu downgradoval pancíř. Easy. Easy peasy lemon squeezy. He fast, he bong. Takže AAA verze tanků už je věc, co se můžou dělat. And he goes uppity up. Like nothing nothing. Pew. Pew. Tak, a to by bylo asi to poslední, co jsem se tak jako prvně vyhrával s tím editorem. S tím editorem, čekaj, jsem takhle, bonk. S editorem vektoru. A pak jsem založil Fraxy Tartarus Division, což je soukromá výrobna, která to hraje na všechny strany. A u nich jsem udělal jenom LPDV1. O, tady se ukázal nějaký M216 model H. To je nově předaný. Jo, to je přidaný tvůrcem. A, takovej retardovaný pattern cute. Ale co chceme? My chceme LPDV1. I made a bevko! Fictional bevko! A už tady tyhle ty verze těch vozidel dělám tak, že tam jsou. Tak, gun mount, nic, to nechci. Že už si tam ukládám vše. DK75. 75 mm dělo jako u BFK jedničky a L90, kdyby jsem chtěl penetrační verzi toho BFK, čili tohle je 163 mm penetrace, tohle je 110 mm penetrace, že jako infantry support cannon. Bobby, why you spamming though? Ježišmarjas, schizoposting, BMP36. Jo, mobility, i ty pásy jsem si uložil jako LPDV, dělal jsem tam střídačku, protože střídačkáši mám prostě rád. Motor jsem uložil, 20-litrový desetiválec, protože můžu, a uložil jsem ho samozřejmě do boku, protože jsme bevko. A vzadu jsou dveře pro pěchotu. And it even runs, comrades! It even runs! Mňau, mňau. So I made this. A funny little BVP. Fictional verze BVP jedničky, napsal jsem to LPDV, což je... Jak jsem to... Jo, lehké pěchotní doprovodné vozidlo, aby mi bylo komí kopěle. Samozřejmě terén crossing to má problematický, ale... Name this vehicle, NPC, it's a tank. Samozřejmě všechny NPCčka by řekli, že to je tank. 25 by to mělo vyjet, sice pomalu, já jsem se snažil nepředimenzovat ten motor, aby to bylo cheap to make a hlavně váží to jenom 30,5 tuny, takže je to smooth boy. No a teď je čas to make a new thingy. Novoj. Tak, a jako jsem říkal, že to hraju na všechny. Je to správně, že se tomu nedotáčí, ještě já jsem ji zamknul. Se otáčí, zmáčknu prostřední tlačítko myši, neotáčí. Do you not know your game controls, ba? Ečo! Ečo! Takže etap BF-ko. Každopádně potřebujeme kontrapoint k tomuhle obrnělýmu transportéru, takže založíme novej. Vlastně, já to radši udělám safe. Tak. Sandbox. Let's build a new one. Freeform. The box. A uděláme M113, ale jinou, takže to pojmenováme jako... tohle to bylo LPDV1, tohle to bude... M114, ne, to už je taky vozidlo, kurňa.
M103 je tank, chudy, ono se to člověk nevě. M123, to je autistický, M133, tak. Uložit, to připraveno, tak. A vycházet budeme samozřejmě z M113, genericky. Ale... Děláme to, jo, we pon to nový most now. Shall I push the button? Scud launcher ready. Contrapoint, uřízneme tomu. No ballistic missiles now, comrade. Not just yet. Tak, dejte mi tam default a jdeme si s tím hrát. Takže. Mirroring je zapnutý. Ne, to jsem nechtěl. Zpátky. Tak. Uděláme. Vejšku stanovíme jakž takž. Jo, a co jsem se naučil dělat je vyseparovat úplně pásy a sundat fendry ze začátku, když si budu jenom nastavovat ten base toho, takže... M133 je vozidlo oficiálně ve vývoji. Too bad, so sad, now I make brick. Tak, trošku smaller brick, ale brick nonetheless. Tak, brick šoupneme pozad. Tak, uděláme tomu řádný edge. Ta M113, co si budem povědat, nebude úplně těžká na udělání, takže já si pokusím udělat trošičku zajímavější. Takže tady uděláme první fazetu. Tak. Brickleberry to. Tak, fazetovaný to máme, tady můžeme udělat sport shape. Tam budou ty dveře, ale to nevadí. Tady bude turret ring s autokanonem, ale můžeme udělat samozřejmě několik variant dneska. Tady budeme potřeba udělat vanu, takže uděláme rovnou point systém, ale lepšejší. Čili já to tady budu chtít splitnout. Ještě, tak zhruba tady. Tak, tady uděláme takový mine resistant spodek. To je myslíme dopředu, že jo, na co vozidla umírali ve válce na miny. Takže tomu zesílíme spodek, logicky. Race jde udělat lepší vozidlo pro US. Perhaps! Gun carrier varianta, samozřejmě půjde udělat. Je to sprocket, efektivně tam jedinej kulomet, co tam dá, použitelný ani není, takže samozřejmě se udělá gun carrier. Tak. Já se select all. Musíme to dát trošičku hehe. Protože tohle bude muset stát ve vejšce, protože je to literally troop carrier. Tak. Takže kde máme všechny výhybné body? Takhle. A teďka tady uděláme asymetrii, ano, slyšíte dobře. Protože vypneme mirroring, kurník. Takže tady si chceme udělat trošičku prostor pro motor. Takže ten dáme takhle do vybočenej lehce. No, to je dobrý mít občas asymetrický vozidlo, ono to taky přidá něco novýho do té hry. Tak. A bychom mohli ještě udělat drobný splitting, když tak na to koukám. Bude to jak Harvester z Duny 2, což je kinda cool, takže tomu dáme ještě trošičku větší face. Tak, M133 transport. Tady uděláme, jo, tady se hodí další splitoru. Konkrétně. Jo, takhle pro řidiče pro kuk. Ten nový systém té vektorizace té stavby je prostě dar tankových bohů. Ne, tohle nechci mi dělat. Ale já tady vlastně můžu udělat artificial vlnolam. Budeme jako předstírat, že to je obojživelný, že jo, jinak by to nebylo cool. Ještě s tím budu hejba dobrý, ne, neleze mi to do symetrie, to dobrý. Tady můžu taky udělat, co chci. Tak. Já ten mirroring mám úplně vypnutý, kurník.
Dobrý, jenom že tady jsem dělal symetrický věc, takže by to vadit nemělo. Jo, ale tady se mi to nemirorovalo. Já chuj! A bane? Bane? Dobrý to je, dobrý to je. Akorát tady je to trošku vylezlý, tak to šoupnem trošku dozadu. Budem tvrdit, že to je designová chybička. Jo, dobrý, ono se to chytlo, super. Tak. Přidaj kola do sprchy, done now. Artillery, tanky, artillery, autáky, vůbec kola, až tady budou, doufám, že tady budou kombinovatelný a bude moct ve hře dělat polopásy, protože mě pár designů na polopás napadlo. Tak tohle bych ještě trošku zapustil. Ne. Ne, necháme to takhle. To jsem musel vytvořit. Why is this loud? Be less loud. Tak, musím koncentrovat. Tak, tady si ty hroty můžeme zvednout, protože máme rádi aesthetics, tak. Výtečně. Tady toho se můžeme trošku vytáhnout. Pro sklouzávačku. A tady mi, tady mi to neuznává mirroring, koukám. Nebo uznává? Uznává. Jo, jenomže ono tam už je to vypolené na jedné straně kvůli motoru. Nevadí! Dneska není si jistý snad. Dneska beru Project Wingman. Tak. To dobré. Já začínám přemýšlet, jestli ten basic tvar beru, ta asymetrie tam, ta vypadá dobře. Že bych tady mohl udělat takový general housing. Já tam musím do toho zapojit ty středový díly. Tak. Tam bude jakoby, že jo, housing na věž. Mirroring, ty šmejde. Přiznej ho. Přizná, co? No vůbec je to takový celý zdeformovaný, koukám. No, jak to dáme pryč? Ono jak to? Jo, už to vidím, ten problém. Cheese. Musíme udělat chytřej shades. Mi to celou tu kostrčku rozhejbalo, svině. No se to tady šouplo celý, totiž on to vytáhlo celý ten tank, tak nevadí, nevadí, s tím si poradíme. Já myslím, že takhle by to základně mohlo vycházet. Jako pan transporter, tak, napíchneme tam drivetrain a jedem. Šlong. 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 Tak, pojezdňáky mi tam nesedí obviously, nevadí, nevadí. Tak. Suspension style. Člonk, a už jsou tam najeblí. Takže teďka si budeme hrát s takovým, uděláme to na VVSku, protože VVSko je cool. Tak. My jsme to neměli furt stejný, že jo, to odtlumení. Tak, sprocket necháme. Takovej, tohle ten. Mounting máme správně. Idlery. Který tam bude vypadat? Ne, tenhle ten sovětský nedáme tam. Tam kolovej, protože... A tak je, vypadá úplně tak. Tady ty vlečňáky rovnou necháme. Trošku níže. Vraceče. A ty budeme se taky, ale nejdřív ty road wheels musíme ušéfovat, protože ono se jim úplně nechce spolupracovat.
Když on, když to pojede na, na jednom páru VVS pojezdovek, to bude docela zajímavý. Já to musím mít return rollery vlastně. Taky to protáhneme trošku. Zatím máme 9 tun, nemáme žádný plechy, jo, takže to je teďka super light. Třeba by byli víc od sebe, hajzlíci. Tak, spacing, tak. Ani by o sebe neměli klinkat vůbec. Tak, jo, idlery, potřebujeme větší diametr. Zhruba. A dáme ho stejný jako pojezdňák, aby to sedělo. Jo. Jí, to bude fun little vehicle. Samozřejmě save, tak, ale suspension. My potřebujeme velkýho. Tak, road wheels, forward. Proč pak nám tam nechceš dát více? Proč pak? Tak krátký to nemám, ne? To je takhle mi to sem naháže, takových koles a takhle mi tady ten VVS mi to dá jenom jedno. On to vypadá docela space tech, jo, tohle to, ale... No, ignoruje mě to svině. Chvař. Nic, tak to šoupneme takhle do centra. Třeba to na tom bude schopný jet, jsou to jenom pojezdový kola, jo? Vidíme. Tak, fendry dávat nebudeme. Můžeme udělat mimochodem World War 1 design na tohodle. Oh, it's a retarded Goliáš! Welcome to Roll Cage, lads! Takhle, tohle by mělo být na takové jako cheesy pozici, aby se to mohlo vyšplhat a nenarážet, tak. Jo, sprocket diametr máme špatnej. Joink. Tak lepší. Když nám to ty road wheely tam nechce dát větší, jak si je prostě s nima takhle pohrajeme trošku. Tak, teď to krásně sedí. Ghostwire Tokyo mě těžce nezajímá. Tak, suspension. Tomu šestistovkový damping. Tak, motor. Jak budeme vyfukovat? No bočákem samozřejmě, jadík. Jinak to uděláme. Taky máme dobrý bočáky. Takhle to sem namuňnem. Tak. Ventačky. Tak, motor položený. Tak, dáme tam motor. PDV 1, který už mám přednastavený. Bude to verifikovat. To je ten 20 litr, co je v tom bevku. A víte co? Firma musí stavět na svých motorech. Převodovku tam dáme taky, PDV 1T, šestirychlostní. Pak to budeme upravovat a uděláme verzi pro tohleto. Tady rovnou to potáhám dolů. 20 litrový motor obsahově. Převodovku máme tak. Posádka, viewports, tak, řidič. Samozřejmě byl v plánu tady. Uděláme dvojtej, aby to vypadalo. Doink, výtečně. Rozhledovej, stačí jeden.
Vidí přes hrany, vidí. To vypadá fakt jak Harvester z druhý Duny a vyloženě se mi to líbí. Tak, střelec bude moc koukat, tady má radši, ne? Ještě neřešíme. Velitelská kopule. Tak, první dáme sem, samozřejmě amerického stylu. Anténu u řidiče. Úložný prostory. Já přidali jsem ty němčour boxy, jestli jste si všimli. Tohle by mělo se normálně chytit. Nechytí. Nechytí, nevadí. Ta asymetrie je v pořádku. Šlong. Tak, osvětlení. Tak, zaďáky jsou jasný, že jo. Tam máme tradičně ty svoje, konvojový. Long. Na čelo dáme. Jak jsem mohl dát takový ty přívěšáky, ty kadlový. Yes, he's better. Tak. A na řadíčko, tak jako. Don't mind if I do, že jo, všechny tyhle ty věci. Plečňáky vepředu máme, dáme dozadu. Čup. Extra nádržka. Uděláme jinak. Přidali do hry vlnolám, tak ho joinkneme. Ale má cenu, tohle si s tím poradí, tak jak to je. Vyprošťovací kládes. Nejsme rusáci, my nezapadáme, right? Točna, big. Tak, the sticks. Und, jo, hasící výbavičku dáme. Tohle standardní výbavičky, přece jenom tohle to není frontline combat vozidlo, že jo, to se bude starat my o sebe, tak prostor pro všechny posádkáře. Já 10,5 tuny zatím, mi to kvápne. Potřebujeme radistu. Říkám radistu, konec se to vlastně nastavuje takhle. Tak všichni jsou v trupu. 8 tun obsazeno, 8 tun zbývá. Pa. Vlastně tohle uděláme potom. Tady bude basic hatch. Vlastně tohle bude ta úplně nejzákladnější z nejzákladnějších verzí, takže tady bude prostě big boy poklop. A Fidi. Tak, verze jedna prostě, jo, prostě jítus, dilítus, maximus, tak. Ty strukturální srandičky si dáme sem. Posilovače pancíře. Fungujou hlavně, když v ně věříte. Já tady koukám, že máme geometrickou chybu, tady to leze ven, tady to leze dovnitř, už to vidím. Jak to přesvědčím? Dobrá otázka. Ale když to zahladíme, tak to zmizí a je to. Tak, máme to hladší. Hello! Jeden elektrikářský příspěvek. Dankeschön, komentuje. Já, proč to je takhle blbě? To se nepovedlo. Tady si to vybralo konvex a tady konkáv. To mi docela dělá bordel v mém šitu. S tím takhle pohejbu. Tohle vypadá blbě, to se nepovedlo. Ne. A tak jsem takhle zrušil světla, protože na to Ctrl Z nefunguje na tyhle věci for some reason.
Já dobrý, už to tam, už se to tam trošku vyšpičilo. Tak, zpátky se světlama, protože this game hates. Just like the box. Tak, dobře, dobře, tak. Gribben panel, nine. Solar panely, right? Nom nom, I am crab, ne. Tak, rivet navařovaný panely. Ach, nebudem si hrát na Matildu, strukturální posílení ovšem. Blatňa se, to tak úplně nepotřebujeme na tenhle ten typ vozidla. Tak pořád to není úplně symetrický, nevadí. Vezmeme to na projížďku teďka bez pancíře, pak tom trošku naprdíme, aby to vydrželo něco. Jihí! He fast, boy! Jak se zvedá úplně, ty vole, ta, ten raid. Jak to poskakuje? Mňam. Can't you see how fast I am? Fast as fuck, boy! On to vzal po prdeli, ten kopec! Nul vod! Ok, I think I made a speed demon. Nyaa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 a
Deploying your squad now, comrade. Něng. Ono to dělá wheelie. A prudká brzda. Je tam ten motor z toho bevka, no? Tankoho psík. Tak. Kde mám big hatch, tak čím použijeme? Uděláme dvojdveřák, tak to bevku mám jednodveřák, tak udělám dvojdveřák. Tak, střelecký krovky taky. Ještě bych tady mohl udělat old school Cold War boční kulomety. To je to se dělávalo. Akorát kvůli symetrii, to je takový bolky. Ja. On tam je. Udělám bez symetrie, tak. Jeden kulomet sem. Jeden kulomet sem. It does the daka. Tak, ale ten předek mi přijde takovej chudej. To tady moc není, že bych se mohl něco jako dát. Vyhazovák na prázdný, ne? Čumákovou kládu. Another machine gun, perhaps? Ne, to je moc World War. Tyhle panely tady mohly teoreticky být. Tyhle vypadají úplně bad. Small dozer, people! V tom případě... Ah! Sergej Radlicov! Dopádně máme strašně tuhý otlumení, takže ubereme na 300. Jo, pásy nemáme vůbec. Tak, to sem dáme. Segmenty si sem nahážu. Jo,
tam dáme, tyhle ty modernější vypadají dobře, nebo the German passy, yes, the German. A už tam dáme trošku pancíře, co nám chybí, mantlet a gunner sight. Tak to neberu jako nutnost teďka, že jo. Klamzík, ano. Jenom 3 tuny armoru, to není úplně fajn, no. Tak, mirror zapnout a jedem. Sem dáme 55 mili. Sem dáme 90 mili. Poček dáme 35. Prdel dáme, to jsou blázdory pro pěchotu, tam dáme 25. 15 tun, krása. Tak, zastřešení. 20 mm. Tak, mine resistance, ale. Trošku to vylarpujeme na 70 mm. A máme 20 tunový transport. Rý. Tak, bez věžák. I když bychom tam mohli dát jako... Byl tam do toho schovat prostě small gun. Jako, ne, to uděláme na příštích verzi. Tohle bude machine gun only. A najdem. Au, oh, no, he coming. Něhu. Small gun, 152 mili. Sure, why not? Joink. Hi hop, klamzík, fakt že ho. Mňau. Stáčočka, mňau. Ten befkový motor je fakt dobrý, co jsem udělal. Tohle command vehicle, ne, tohle je light infantry transport. Od toho se vejdou pěšáci, podle mě řídka. Tam roj šestice do toho vejde. Kdo přijede to na pole, takhle to zatočí. Tak borci, vyskákejte, tak oni se vyzracej. Tak. Musí to teda umět zastavit. A, jsem znači mezerník. A je to. Do toho se vejdou lidi. Do toho se vejde dost lidí, jako do tohohle z toho. Lehký rhino. A. Rhino. No. No. Stritzwagen verze, no. Tak, co tomu ještě schadzá? Co bysme tam ještě doházeli na to? Na. Uši. Radar! Nevím přesně, co by tohle představl. To jsou launchpady na přídavné rakety. Missile verze. Jako na tomhle by se dala udělat úplně skvělá ATGM platforma, ale to tady bohužel ještě není, no. Kanténu to má, Commander Copulu to má. Okay. Já myslím, že tohle by se dalo považovat za hotový, jako. Ten základní model, takže jdeme vytvářet chuj verze, ale počkat, já bych ještě si trošku pohrál Road Wheels a šoupnul je trošku víc dozadu. Protože... Tak se nám to překlápil, tak to může dělat bordel. Dáme tomu tlustší pásy trošku. Protáhneme, nebudeme zbytečně protahovat. Šířka. Sladíme. Road wheels. Má těžiště ta svině.
Jdeme takhle. Vrum! Muda fuka. Něho. Fast troop deployment! I ride alone! Teďka je to perfectně balanced, as all things should be. Tyhle strom, crunch! He's dead, Jim. He's amazingly dead. Kamikaze. Čekaj, já můžu? Ze spawneru tahat všechny tanky, co mám. Nechci performance monitor tak. Ne, jenom z cizích frakcí. Kůrník. Tak. Mechanize assault unit! Tak a teďka z toho začít dělat ty support units. Okay. You spin me round, round, baby, right, round. Tohle tady by se mohli dělat ty endurance testy pro pěchotu. Ono to akceleruje. Ono to akceleruje. Coming. A instant zastavení ze všech kaše. Kucí, valíme. No, takhle by to mohlo být i obojživelný. Jestli to někdy do hry přidají. Yes. Kurňa. Slope. My weakness. Protřepat nevýchat. Jej. Bonk. OK. Schválně si se to dá číznout s pátečkou tohleto. Ne, ono to je hrubá hrana. Jo, tady je to tím, že se nepnou pásy. Udělat zapřičiněný. Ale myslím, jak by to vypadalo na minimapě, prostě takový blob pojízdnej. Battle blob. Bob the battle blob. Okej. Okay. Ujíčko jsem, co se dělá Ypsilonem, Učkem, Pčkem a... Jo. Blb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 l
Push stroke. No, winter push stroke. Snížená světlost. Tak, snížit condition. Make it grimy. A grimy boy je ready. Tak, samozřejmě teďka the calls. Custom, tak. This vehicle was officially deployed by Tartarus Division. Punk. Ne, akci symetrii. Ježiš, to je hodně, hodně shiny, ten Dark Phoenix. Tak, unit designation confirmed. Je to roztahaný strašně. Tak. M133 gotová. Je uložit, tohle je teda base platforma, takže base uložíme. M133... Infantry base. Vložit? Asi. M133 VVSS. Vertical Volume Suspension System, tak.
Engine je PDV 133A, tam uložíme, protože je upravený s tou převodovkou. Palivo 800 litr stačí, klasika. Tak, a je čas udělat gun verzi. Čili fire support verze týhle z tý kravinky. Takže. Fidy pryč. Oklop pryč. Asistenční pás pryč. A teď. Preform věžička. Takže nejdřív. Nejdřív to MGSO. Uděláme MGSO. Takže. Mirror zapnutý. Šup. Tohle už nebude for infantry, takže vlastně tam ty krovky můžu dát taky dopryč. M133 MGS. Tam potřeba akorát dostat tou kamerou, která občas teda jako nespolupracuje. Líbí se mi, jak instantně, no to vypadá jako odpalovač raket, ani jsem na to nezačal dělat a už říkáš, co to je výborný. Big brain time. Co je s tou kamerou do pytle? Já máme point systém špatný. No, hurá. Tu. This is how you shape turret, comrade general. Ne, edge verze, prosím. Splitorino? Kamera teďka mě vůbec nespolupracuje, ale jakože šeredně si to nemůžu zazoomovat, co je s tím do pytle? Nemůžu. Co budou detaily a neumožňuje mi to detaily. Musím dělat takhle. Schováme točnu. Tak, edgy boys. Split. Kamera je úplně gufnutá, musím resetnout, tak, no já jsem musel prostě resetnout, tak, teď si můžu hrát s detailama, thank you very fucking much, hro. Bude video ze středečními Stafford.
No říkáš jako někdo, kdo by v životě ne... Bez komentáře. Každou TF Rod misi natáčí nejméně 5 lidí, on se zeptá. NGSku bude mít small turret. MGS verze, ale bude to mít prostě turret. Kulatý turret, protože Age of kulatý turret je best turret. Age. Tak, ale znamená, že to nebude mít aesthetics! Ty vole, já točím každou té fermy, na který jsem, to je otázka. Jesus Christ. Tak, a teď vymysle tuhle chuj. Mám klasiku, prostě Rurke Turet systém. Dáme to vycentrovaný nebo decentrovaný? Dáme ji zvýšenou. Ech, to vypadá hrozně cursed. Tonk! Is Tonk! Posádku posadíme, takže Gunner do věže. Nabíječ do věže. Použijeme Seira. Takhle smooth to úplně nepotřebuje, to trošku ten smoothness od toho uberu. A neuděláme to jako normální odlitek. S dobnou agresivitou. Se přestala ta kulatost na tom líbit, all of a sudden. Tak, trošičku sploštit a hned to vypadá trošičku víc westernově. Tyhle hrany posvětíme, říkám tyhle hrany. Tak, light tank of not really. To ještě potáhneme trošku. Tam vešly náboje. Tohle je dobrý! Ale možná by potřeboval ještě trošku potáhnout vejštavy. Protože tohle to není, že jo? Tohle to není vozidlo, které by sloužilo nějakýmu super pytle. Tohle miluju, když se stane, to vždycky dostanou mini infarkt. Tomu. To udělá, já jsem někde zkoušel třeba takovýhle cheese. Aha! No je to!
Tak teď to zapustíme trošičku víc. Akorát nesmí samotná věž jako zapomenout, že chci, aby šla s náma. Respektive samotnej mantlet. Tak, věž si uložíme, protože ta věž je cool. MGSA turret. Ale ještě ji nastavíme. Trošku ji vyhladíme, ale ne úplně. Ty hrubý tvary nejsou špatný na tom. Tomu dáme decentní armor. Retring dáme, zatížíme. Tak a teďka tykne z těch partů. Tak, thickness. Takhle, thickness. Neřešit. Thickness, takhle. Armor view. Tak může dělat pop-up útoky. Tady to máme nějaký špatný, ale... Teď na 200 pád, jo. Special verzi toho mantletu. Je tam krásně sedlo. MGS uložit, víš MGS a uložit. Tak, víš máme, nezapomeňte, nemáme gun. Tak, víš je nerozlížecí, čili se z ní nekuká. Kuká se tady má. Je to přece jenom předělaný transportér. Ale dáme na to pár detailů, ať to vypadá trošku, ne? Nasvětlovač bychom na to mohli dát. Jasně, auto nabíjíš to sice nebude mít, ale můžeme tomu dát vyhazovák prázdných nábojů. Trošku estetičtější, prosím. Hlavně pod lepším úhlem. Tak. Pořádně to oplácáme. Cope cage na to uděláme. Mirage tank. Vrhač tulipánu, kdyby tady šlo udělat. Cope cage, jsme jim u ní vůči javelinu. A ty přídavny bych mohl dát takhle po stranách. To měl kratší nožičky, ale asi nemusíme řešit kratší nožičky u toho, já to můžu prostě zapustit, haha. Takže takhle kliknu a doufám, že to bude mirror, jo, bude. Tak, super. Máme přídavný pancíř.
Tak. It do be looking operational. Tank Tsushima. Ah yes, the mighty ear tank. No a teď udělat ten gun, že? Co máme za kanony dostupný teďka? Jo, jenom 75ky bevkový, takže teďka potřebujeme actual tank gun udělat, takže... Dáme s... Pojedeme na 120. Takže jsme MGSO. Čtyřmetrovej, čtyřmetrovej moc, třímetrovej. Dlužit. Deset vteřin reload, už jsme tam, tyhle. Naše Magnum Opus byla 105. O 110. 110. 2-2-2-2. To je docela optimum, tak. Okej. Okay. Čovku dáme čistou. Těch ústivek by to fakt chtělo už víc v té hře, co si budem povědat. Tak co vyvážení? Vytáhnutý moc dopředu. Tak. Minus 5 depression. Tak tenhle kanon bude... Tohle bude i tankový, takže to bude... Gun system... 110... L2, protože je dvoumetrovej, tak to budu... L2... 120 L2 12 to je dvoumetrová délka, 1,20 m shell náboje všechno rvá do věže samotného tanku to tolik potřeba není to ne, všechno bude ve věži, ať je to bezpečný pro posádku v plus minus 33 tun už jsme tím. MGSu. Se rychle nafouklo svině. Okej. To nepřidal tankovačku, co? Funk. Ty to můžu na to přivařit externí paliváč. Máme bejt. OK, vyjedeme ven. Já myslím, že jsem, já jsem asi nastavil. Jo. It do be a fast turret. The cursed MGS system
enters the fray! Crunch! Yes! Ok, nestřílet za jízdy s tím. Si dělo šoupnu trošku víc dopředu, jak to tak vypadá. Ještě tam je ten suspension systém. Já by to chtěl fakt autokanon verzi, dát tomu dva autokanony a present it with Daka. Bohužel. Teď si vemte, kdyby tato hra měla RTS možnost, kde si naspávnujete ze svý výrobny prostě x tanku a pošlete to. Na tom by Hamiš mohl zaplacit. Myslet nejenom ty direct action kombaty, ale i AIčko. Když hra AIčko má, tak proč by to nemohlo být, že? Tak. Zajebem to na kopec, ono to nebrzdí, samozřejmě. A zaseknul z mě kámen, ale si to odsouvám a teď. Enemy barrel. Odemknout věž. Crunch. Sneaky buga. To je doslova lightning war tank tohleto. Combat boy. Já chci vidět, jak to odletí, ale... Ale jak jsme to trošku zašprcli. Dobrý, máme M133 MGS. A myslím, že posledním kouskem pro dnešek. Jo, počkej, ještě jsem řekl, že šoupnu tu věž, jo, trošku. A když budeme muset pro tuhle tu verzi zmenšit. Gun needs space. Tak, MGSO. Ready. Tak, MGSO máme. A teď. Uděláme z toho ještě jednu věc. A sice mobile artillery piece. Protože... Curses. Dělostřeleckou jednotku. Čili... Běž pryč. M133 SPG. A to bychom mohli udělat jako turretless verzi. Nebo tam udělat nějakou čízovinu a to já se pokusím právě teď, čili klik, klik, klik nahoru. Uděláme tomu chrbta, jak říkají Slováci. Tak. What cursed contraption is rising from this? A special weapon for a special type of war. Tank zboční věží. To teďka nemá cenu vymýšlet, protože eventuálně do hry přijde patch, který se na to vyloženě zaměří, na ty atypický verze vozidel. Trošku šoupám, to asymetrický nebude, ale ujdem na to. Já použiju The Great Cheese of Cheeseness, protože... Šup. Šup. Mi to nedovolí tohleto.
technicky dovolí, protože já to můžu takhle zapustit, haha. Le. Ovládání občas na přesdržku. Ne, uděláme tomu věž, tohle nepůjde. Ale bude to zvětšený. Tak vyvýšená platforma. Takhle stupidní samozřejmě, ne? Basket Space Massive. Turret Ring. Řešit, uděláme si podle svýho. Pytle. Realistický systém. Tohle budeme potřeba protáhnout, že jo, protože tyhle ty věci mají vždycky very chunky base. To jsem chtěl. Jak tohle bude fungovat, ale hej. Máme mirror, že jo? Abych to nedělal zbytečně všechno. This is not a rocket launcher, comrade, no. To byl špatný čudel. Taková ta termobarická raketa v tom jenom. Good day. Tak. Fire power. Yes, defaultně ho to takhle nadzvedne ten kanon. To jsme chtěli, pánově. Morčonky. Tak, retreat. A little bit.
Jebať. Bude nejlepší dát tohle. Mě tolik nedělá bordel s tím. Cannon. Ráže. Yes. Vycentrovat, prosím. You see, Ivan, if you make gun big, it's going to get very thick. Same time. Tak real time, minuta. Alright. Artillery piece. Na 150 bude stačit pro boha. A já mám 180, protože jsme velký kluci. Artillery piece 170 a 1. Big Chungus. Jesus, what is that? It is a gun. Mausgeschütz. Ja. Tak, 30 vteřin nabíjení, to jde. 170 mm gun, šup, uložit. 12 tun dělo, tak. Jenom HEčka, tady se hrajeme na armor piercing. Tak, also turret, how you doing? Máme ten optiku dělostřeleckou, já ji budu muset dát totiž normálně na torzo toho tanku, protože on to jinak neunes. Tak tím nebude to jinak dávat smysl. Tak, place gunner sight. Gunner has no weapon. What? Jo, ono to musí být s tím na věži. Ale my boy! I am death. To vypadá jak ze Supreme Commander ty artillery jednotky. Penetrací se postará váha střely. Yes. Asi něco to udělá povýstřel, já myslím, že asi nebudu moc pustit. Tak, nabito. Ne, já jsem zvlášku mezerník Fugara, no tak přemyslím ten gunner sight, no. OK, gun sight. Gunner do věže, chlapče. Čekej. Firepower? Ammo? Tak jen 36 rán. Gunner sight, jo. Gunner sight tam fakt musí být. Dobře, no.
dostřel! Tři země, až na Balkán. Vávac! Když někdo přepadne ten tank. Howdy! Tohle je defensive mode. Počkej, I will boost. Fota jí, caka jebám. Jak je neobrněná ta věž, tak je super reaktivní. Tohle by v baterii fungovalo úplně gloriously. Serbia, I will take you and I'll take your entire stock. Odbíháča do Petrovca šela. No, zastaví mě to, když vystřelím. To je ten průpal ty spaliny. Au, zranili jsme se. To je úplně boží! Upravíme ten mantlet, aby to navíjelo rychleji, zkusíme. Jo, ono to nedá víc, no. To dám 2 stupně za vteřinu, to dá max, no. Tak tohle to je nejnižší sklop. Nejvyšší? We're going! Oh no, we're going! You betcha! Artilery stípali na příkaz. Vidím kuli, blejská tam. I'm pissing on the moon. I think I just destroyed a fucking village. Co se na jedné platformě sranda vozítka dá postavit, co? Mars Assault Vehicle. To the moon, just like Bitcoin. Ach! Na něco jsem narazil. Jak dostat zásoby na mezinárodní vesmírnou stanici. Pff. Ale jak za tohle bude mít prostě sideshot, možná takhle zaparkujete na silnici, zastavíte, když vás to bude poslouchat, a jsem vášnul mezerník, protože mě to neposlouchal, a ještě můžu dát jeden čís, mě napadlo takhle bejc. To je red. SPGčko. Každopádně ten turret bude AP 170 turret. Tak teď ji ozdobíme. Teď ji ozdobíme, ta si to zaslouží. Mezikontinenta. Pane, this you fucking kažu. Ne, já tomu musím dát už tohle, že jo? Aby se mi nepřehoupla.
Vodováhu si na to přiděla. Pulemiot. Da? To tam musí být úplně šílený autonabíječ, v tom by to dobil. Tady to uděláme na jedny masivní blast dveře takhle po boku. Teď tu kládu můžu umístit na to. Neironicky. Jo, vyhazovák prázdných nábojů. Počkej, dám ho do měřítka. Tak. Tak servis nějaký, kdyby to potřeboval někdo vyšplhat. Chraň tě Bůh, když to budeš potřebovat. A nějaký nářadí, víte co. Nemůžu dávat věci přímo na dělo, co ne. Tady bych chtěl udělat ještě tu kolejničku AKA a APCčko z Aliena na rychlý stáhnutí věže během přesunu, ale ono to nic takového nepotřebuje, protože tohle je prostě self-propelled gun. Chci po něčem střelit s tímhle. Já potřebuji po něčem střelit s tímhle. A napadlo mě po čem. Takhle popojedu, když dovolíte. Vložíme věž. To úplně nechce zatáčet, nevím proč. Já budu muset zatáčet věží asi. Škrt! Se decentně schovám tady za tu artilerii. A spawneme něco. Lučkem to je ne. Salamander třeba. On se radši zabil sám. Tf? Dobře. Tamhle je. Hi. Mě probili, panika. Imobilizace. Jakou to má penetraci ta kravina, my jsme se ani nepodělali, co? Imagine, že se na vás tohle nějak takhle podívá. To je B4 bratena, no. Zdár, první světová.
Ta díra v tom! Jak to složí tu věž a prostě valí, to je úplně výborný na tom. Já to chci vidět. Ta-da-da-da-da-da-da, artillery. I will do another shooty-shooty. It's gonna go boom. It is Joura. Tak jo, SPGčko gotovo. Tipo. Tohle je meme věcička. Meme gun. Belkan Witchcraft on the next level. Aj, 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 I love it. Tohle je fun little. Entel. Jsme seriózní bevko, jo? Seriózní bevko. Seriózní bevko, funkční seriózní bevko. Seriózní malej pěchotní transporter. Já. OK. Gun system. Udělali jsme na transporter dělo pro obranu konvojů, dejme tomu. No you see, comrade! We can make artillery out of everything. Death Corps of Kriegs and their regards. It's a big boy. It's a really big boy. A tím bych to dneska zavřel. Máme 20 minut po půlnoci. Budeme chrapčit, zítra je středa, máme TFR misi, jak tady bylo spoilováno. Kolik vás tady bylo? 137. A už se uvidíme, no, až se uvidíme. No, teď se do ničeho nechce, takový blbej týden, ale hej, určitě. Prý Kiev Destroyer. Začalo to nevinně, ano. Jinými slovy, good night, good night, good night.